Takže já vás vítám u úplně nového videa, tentokrát ze hry Rust. Bude to, jak bych to řekl, nebude to klasický let's play, jak dělá spousta lidí, bude to prostříhané, budu tady dávat jenom zajímavé momenty, které se mi staly. Já teďka momentálně se natáčel přesně hodinu minulé video, ale absolutně jsem pokazil ten konec. Já jsem zemřel na hlad přímo před dveřmi mojí základny. Vidíte tam to rozstavěné. To je moje stará základna. Přímo před dveřmi jsem umřel na hlad. Nemohl jsem se dostat dovnitř, takže jsem to nechal tak. Nebudu se k tomu vracet těm věcem, co jsem tam měl, nebudu. A začnu úplně oznova. Takže já teďka, co budu udělat, je půjdu... Wow! Někde tady bude s vrtulníkem, moc pěkné. Takže co teďka budu udělat je, půjdu natěžit nějaké dřevo. Potřebuji nějaké dřevo na dům. Takže jdem do toho. Tak jinak, já jsem hrál hodně, abych řekl pravdu. Už vím co a jak je třeba, co se týče stavby domů, ale pořád jsem začátečník. Mám tady sotva, no necelých 100 hodin. Wow, takže budu rád, že jsem rád. Tak teďka máme tady nějaký kámen. Tady to jsou sírové kameny, které jsou lepší až v pozdější části hry. Já momentálně jsem přímo na začátku, takže pro mě nejsou tyto kameny worth it. Takže já si je rychle vytěžím, abych měl nějaký krumpáč. Abych měl nějakou sekeru. Jinak co se stalo, co bylo přidáno v posledním update je, že jsou tady přidané vraky aut. Jsou tady nákladní auta a jsou tady normální osobní auta. V osobních autech můžeme najít modrou bednu, která nám může dát náhodný item, jako třeba například kalhoty, či krumpáč nebo sekera. Já jsem teďka měl štěstí, v minulém pokusu bohužel, že jsem našel 3 krumpáče za sebou a 1 sekeru a všechny byly železné. No, ale teďka takové štěstí pravděpodobně mít nebudem. Tak jako mám, dobře. Wow, 3 kameny všechny, tak já jdu rychle udělat rychle si udělat natěžit nějaké dřevo, abych měl na krumpáč a mohl to stěžit. Tak jo, jsem zpátky, dotěžil jsem. Mám přesně 1331 kamenů, 501 síry a 494 metal ore. Bohužel, omlouvám se, nemám žádné zlato, pan Riton tu na mě nebyl pyšný. Ale co už. Tak jo, teďka na čas se na nějaké dřevo, aby se si mohl postavit základní baráček. Tak jo, já jsem zpátky, dotěžím ten poslední strom a myslím, že jsem schopen postavit naši novou bázi. Tak jo. Au. Tak jo. Vidíte ten, teď už chviličku. Vidíte tento opravdu krásný pohled. Já si nemůžu pomoct, ale když vidíte na pohled, tak jsem a přímo na tady tom krásném zálivku si postavíme naši novou base. Zatím si uděláme z začátku malou, potom budeme expandovat časem. Ale hej, jinak uděláme rychleji update mého inventáře. Takže mám tady 3000 dřeva plus 744, jeden cupboard. Potom tady mám 2057 kamenů, 566 síry, 751 železné ohory, železné rudy, 10 vysoce kvalitní rudy, jeden papír, teďka si uděláme stavební plán, jeden zámek a 2 dveře. Já si myslím, že je na čase. Akorát nemáme žádný spacák, takže budeme si být velice opatrní. Tady je kaktus, takže ten vytěžíme, aby jsme měli aspoň nějakou tu látku. No, dostali jsme z toho, wow. Dostali jsme z toho sotva 3 látky, potřebujeme ještě 27 dalších. Ale opravdu z tohoto místa jsem nadšen. Škoda, že musím hrát na nejnižší detaily s natáčením. Normálně bych to místo mnohem více vychutnal. Tak. Výborně. Potřebujeme kladivo, aby jsem se mohl updateovat. Hop. Tak. Výborně. Doufujeme, že nás nikdo tak teďka v tu chvíli
nenajde. Tak. Snad to vyjde, snad to... Bože. Akorát. No tak, oh no. Oh. Já jsem accidentně sejmul mikrofon. Oh shit. Tak jo. Hop, hop. Tak jo, kámen. Tak jo, kámen vydal ještě tady. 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 A tady už mi nevíde, budu muset použít dřevo. Dřeva mám opravdu hodně. Výborně. Tak, máme tady dveře, tak položíme zámek. Vytvoříme klíč, tak, výborně, a máme základní zabezpečení pro naší bázi. Tak jo. Ještě nějakou střechu budeme potřebovat. Já jsem to lepšil na kamene, ale ne. Nevadí, tak jo. Výborně. Tak jo. Dáme tady zatím jenom dveře, aby jsem nemusel. A nedám tady zámek, protože je opravdu nebezpečné mít hodně klíčů ve vašem inventáři. Bože. Výborně. Ještě upgradujeme tohle. Tak jo. Výborně, máme základní bázi. Jsem na sebe pyšný. Myslím, že můžu být na sebe pyšný. Tak jo, ještě tady hodíme. Aha, nesmím mám ohniště. Protože tady nevidím absolutně nic. Já jsem černou, že jo, takže se nedívím, jsem takový cigoš. Moje postava orčích ráda poslouchá rytmuse. To není dobré. Tak jo, dřevo tady nějaké máme. Nemáme žádné maso, nemáme nic. Fok. Já nevím ani kde jsem. Já jsem přesně tady. Dobře, tak jo. Je dobré vědět, kde jste. Tak jo, tady si dáme cupboard. Autorizujeme to. Co vlastně cupboard dělá, je to, že ve vaší lokaci máte zablokované stavění. Takže teďka tady můžu stavět jenom já, nikdo jiný. Tak jo, a my ho zastavíme, aby se k němu nikdo nedostal. A všiml na dřevo. Už já jsem to teď dal. Tak. Výborně. Všechno je perfektně postavené. Teď jediné, co potřebujeme, je najít nějakou látku, aby si mohli postavit spacák. Tak jo, postavíme si nějaké bedny. Potřebujeme bedny. Potřebujeme taky opět hodně tuku zvířat, aby jsme si mohli postavit pec. Pec je dle mého opravdu hodně důležitá, aby jsme si mohli vysmeltit tady tento metal ore, tady to high quality metal ore. A samozřejmě tento sulfur, který jsou nejpostější části. Já teďka nebudu vylézat, protože mám takové tušení, že někdo stojí před mým domem. Já si počkám do... Hello? Ahoj? Ahoj? To není dobré. Já teďka mám opravdu strach. Bože. Ahoj, jak je? Co prosím? Výborně. Bože. Naštěstí nemá se jak dostat, je to nějaký pleb. Ale i tak mám strach, nebudu vám lhát. Že tam ještě, chlapče. Už já se upaluju.
Chlapče, jsi tady. Já nesmím pokazit pití. Výborně. Takže víte, jak často jsem říkal něco ten chlap. Necháme ho tam, ať si tam dělat co chce. Není to moje není to moje star. Co prosím? Jen jsem se tě zeptal, jestli tady pořád jsi, a já vidím, že tady pořád jsi. Mám celkem strach, aby řekl pravdu. Není ti tam zima. Jestli chceš klidně pojď dovnitř, ale já mám strach z tebe. Dobře, já tě pustím, OK, ale musíš mi slíbit, že všechno bude v pořádku. Bez sebe menších komplikací. Dobré, užij si to. Já na 100% nešel dál. Jsem ho tady nepustil. Ale i tak, na 100% nešel dál. Jenom doufám, že ty zdi jsou zastavené, co se týče toho cupboardu. Tak jo, už svítá. Ten človíček, co byl třeba před naším domem, odešel. Výborně. Tohle je kaktus. Chci říct palma. Tak jo, teďka je na čase najít nějaké věci na spacák. Nejideálnější by bylo zvěř, protože potřebuji hodně zvířecího tuku. Klíč má, výborně. Teďka jestli umřu, tak končíme. Takže bylo by dobré, aby jsem neumřel. Bohužel nemám žádnou sekeru, takže domů se v případě vrátím jenom s kamenem. To jenom v případě. Tak jo, budu to těšit zatím. Rope, výborně. To se hodí. Nějak plechovky můžeme pak vypálit. Takže budeme mít kovové úloky, které potřebujeme. Výborně, další jídlo. Třeba opravdu hodně jídla. Jinak hraju na českém serveru. Já vím, český server a takové, blablabla, Češi, česká komunita. A já vím. Ale jde o to, že ten server měl nejlepší ping. A já jsem teďka momentálně, co se týče internetu, opravdu špatně. A hrám tady hrál celkem docela hodně lidí. Takže další plus. Tak vytížím tento kamínek. Jinak, ten člověk, co stál před našima dveřma, dostal mě celkem. Já jsem čekal, že tam bude čekat celou noc, až otevřu dveře. Ale ne, on šel dál, on byl v pohodě, povídal se mnou. Takhle měl vypadat hráče Rastu. Neříkám, že já jim jsem. Já bych řekl, že před těma dveřma čekal, dokud by neotevřel, pak zamknul. Oba. Výborně, propej. Výborně, všechno se hodí. Swing taky se hodí. Tady nějaký metal ore, výborně. Jinak, tohle je moje stará vejska. Tady mám 10 klofů, výborně. Ještě 20. Tady to je můj starý. Můžu... Výborně. Haha. Tak jdeme rychle domů. Už máme spací pytel. Tak jo, já jsem zpátky doma. Po cestě jsem nazbíral nějaký kámen. Naposledy jste viděli, jak jsem vzal tento spací pytel. Výborně. Takže konečně si můžeme vzít spací pytel. Chtěl jsem říct, kolik ještě můžeme položit spací pytel. Můžeme položit, výborně. Tak jo. Máme tady spací pytel. Můžeme ho přejmenovat, to bude se jmenovat Dick in Mouth. Do prkna. Nic jste neslyšeli? Nic nebylo slyšet. Já jsem si mále vůbec nezhodil drahý parfém. No, naštěstí se nerozbil. Tak jo. Nějaké to dřevo. Toto je poslední stěna. To jsou poslední dvě stěny, no. Takže můžeme upgradeovat jen jednu. A já upgradeuju tuhle. Vše můžu. Hop. Jo, náš barak už skoro celý dřevěný. Kamenný jsem řekl. Tak jo. Mám tady jeden těčí náhradní. Mám tady jaké houby, které teďka s ním.
Mňam, to bylo dobré, kapa. Tak, tady to nepotřebujeme, protože tady pořád tam. Propane tank, tarp. Když tarp si vezmu s sebou, já ho zahodím. To si vezmu, tohle to potřebuji hodně. Swing kit, potřebný. Železná ruda, vysoce kvalitní ruda, kámen. Pro vás? Dobře. Semínka, výborně. Tak jo, prosím, nezabij mě, ať tady nikdo není. Tak jo, jenom tak jen vám můžu ukázat pro moje bejska. Je to takové menší zatím. Já jsem s tím spokojen. Mně to stačí. Lepší než nic. Tak jo, my teďka se jdeme vydat, najít nějaké zvíře. Já tak mám rád kaktus, Tady taky moc pěkné bydlet, ale tady už někdo bydlí, takže nebudu to riskovat. Tak jo, nebudem brát toho moc, potřebujeme jenom zvíře. Kaktus. Bože, omlouvám se. Když tyhle dveře není těžké zničit, dobře potom. Teď ne. Potom v další epizodě seženu si plamenomet. Budu zničit tuhle hnusnou bejsku. Přesně tuhle. Fuj, v další epizodě. Já jsem to udělal zase, já jsem idiot. Tak jo. Nic nebylo slyšet zase. OK. Tentokrát to bylo naposled. Tady zase bed na další. Oj! Wait a second. Něco pro tebe mám. Ano, si krváce tak moc. Hoď to po mně. Ježiš, to je idiot. Padesát dřeva! Yeah. Ne! Bože. Ježiš, to je idiot. Doufám, že se mu to aspoň vyplatilo. Ne. Fuck. Tak tohle bylo hodně nebezpečné. 40 minut jsem já... Taky mám, výborně. No. Doufám, že tady mám ten klíč. Hej. No, tak tohle nevyšlo. Nebyl to tak úspěšný part. Ale každopádně, tohle by mělo být všechno pro tuto pilotní epizodu. Já doufám, že se nám to aspoň trošičku líbilo. Postavili jsme v této epizodě base. Měli jsme nějaké potřebné věci. Přišli jsme o ně. Ale, no, snad příště. Pro tu epizodu s Bohem.